Černá Hora, sobota. Příjemně nás překvapilo nahoře takové jasné počasí, ale dole je mlha. Sjezdovka je tady pěkně široká na Hofmanka, takže se to tady pěkně vejde, moc lidí tady dneska není, zatím. A sněhu je dost, bezvadný. Je tu teda nějak plus 3 teďka, ale postupně to bude ještě měknout. Rámek to už rozjel. Na Hofmankách je lanovka vyhřívaná, takže to je fakt tady hodně dobrý. Tak co, jaká? Super.